Čus lidičky, já vás vítám u našeho pátečního streamečku. Dneska bychom možná mohli zahrát i Forbite, uvidíme, jak se vždycky sejdeme. Čus, aloha. Milane. Slyšíme se? Teď se slyšíme. OK. Takže... jsem dneska chviličku hrál. Koukal jsem, Scum si hrál. Scum jsem taky hrál, ale hrál jsem i Arenu. Koukal jsem na ty česky? Na ty nový? Teď jsem trošku mimo. Jakoby je tam novej. Jo, jasný. Challenger chest, jasný, jo, Challenger nový, no, jo, už jsem tady dostal, už jsem tady splnil. Tactical Ops, take part in farm lockdown. Jo, takhle, aha, ono se to jakoby vymaže. Jo, takhle, ono se mi tady neukáže, co jsem splnil. Takže musím lockdown, jo. No já jsem právě jednu splnil, že tam bylo právě to, že jsem musel vlíct do hry a vzít nějakou věc a vypadnout z té hry a dostal jsem šitíčko 4 ze 4. Jo a to je všecko lockdown. Jo tady se to ukáže, tady, jo jasný. Log in for one day in today. Jasný. Tady jsou sice na obrázku prášky, ale dostal jsem šitíčko. Tak to nechápu. Ne, jo takhle, já jsem dostal prášky, tady jsem dostal šitíčko a helmu, jo, protože tady máš... jo, třikrát raid, jo. Takhle se to dělá, jo. No to mám nahoře, teď je to dole. Takže teď vlastně de facto musíme hrát jenom lockdown zóny. Chtějí po nás, aby jsme dělali to nejhorší. Horší luty. Ne, tady prostě jeden item vzít, tady dva itemy vzít, tady pět itemů vzít. A to je všecko v těch lockdownech, no. Jako nikdo neříká, že musíš fightit, prostě tam musíš vlíst a něco sebrat, jo, nějaký ten item a zmizet, no. No, ale tak stejně musíš mít na sobě vybavení za 100 000, ty jo. No, tak... to jdeme i do normální hry, jako, když to tak vezmeš, jo, 100 000 to je hovno, že jo. Co si budem povídat? No jo, vidíš to. Jsem pak zervej, co bude na konci v té čestce, no. Jak se ti odemkne. Máme na to 6 dní a 11 hodin. Takže by se to teoreticky dneska dalo i zvládnout na těch lockdownech. Prostě já bych to viděl prolítnout ty mapy, ať si to splníme všichni. Žádný lutění, nějaký extra nic, prostě to prolítnout rychle z jednoho konce druhého a... Takže tady máš M4A1, Scar L, tady máš nějakou vestu, druhou vestu, batoh, kufřík. Tady vlastně už máš to pak to šití, helmu, prášky a pak se ti odemkne hlavní ta. Což jsem zvědavý, jako co v tom bude. To si přeložím, protože moje angličtina je stejná jako pakistánština. A pakistánsky umím jenom dvě slova. Jdi do řiti. Dokončete misi svým... druhá část bude uložena na hrudi. Když odpočívání
Však je divný překladač. Počkej, já jsem to... To je tak, když tam ten mobil namíříš a rychle ho dáš pryč, tak... Ale by to tady pak překládá do čtyř jazyků, tyjo. Dokončete misi, abyste získali část svých odměn. Druhá část bude uložena v truhle. Když odpočítávání truhly skončí, můžete si vyzvednout odměny uvnitř. Nevyzvednuté odměny se po skončení akce ztratí. What the fuck? Takže ty vlastně musíš splnit takové ty mise, co tady máš. A pak musíš počkat, až skončí ten odpočet toho. Podle toho překladu. Aha. Díky. A ostatní ještě přijdou? Víš? Jo, tak. Jako docela hodně lidí neříkalo, že přijde, no tak... No já mám 9 800 000, tak rád bych se stal na 10. Já mám přes 5,5. No tady to píšu, no po skončení odpočítávání si je můžete nárokovat. No každopádně to vlastně z toho bude plně všecko najednou. My musíme 5x udělat raid. Lockdownu. A měl bys to všecko započítávat. Ty máš vlastně 1x, 2x a pak je 5x. A měl bys to vždycky počítat všecko najednou. Pokud to neudělali tak, že prostě... Máš jeden, ten se ti odečte, pak uděláš dva, ten se ti odečte a pak jich musíš dělat 5, ten se ti odečte. Což je pak dohromady 8 lockdownů. To je paráda. Máme co dělat. Takže buď jich bude 5, nebo jich bude 8, jedno z toho. No, 5 655 000 a nějaký drobný, no. Jako dneska jsem hrál... S náhodnýma hráčema, že jo? Odpoledne, to bylo po obědě. A... Kurák týpek, ty vole, ten... On odemkl barák, nech jsem ho vylutil, ne? Pak jsme tam zabíjeli hráče a to. A... S mojí lamalou angličtinou jsem se tak nějak domluvil a běželi jsme do toho exitu. Jak je jenom pro jeden tým, ne? Že pak už nemůžeš použít, musíš pak běžet až na konec. Lehli jsme si tam, běžel odpočet. A já mu říkám, very good, nice, a úplně, yeah. A jenom střelba a zabili ho, ne? Vteřinu předtím ho zabili. Kudák. Normálně tam lehnul. Oh shit, a začal tam nadávat, ne? To má vteřinu před koncem. K.O. a čau, ty. Bože, chudák. Ej vole. Kam jo, ale to bylo moje sniper, ten někde sniper, já vůbec jako nevím, jestli to bylo... Počkej, volneš. Ono docela dobře to dáš s Mosinem. No. Z toho mostu, jak tam zabiješ snipera, toho, a když má Mosina, tak tam vždycky někdo stojí s Mosinem a chodí tam v tom malém očičku, co tam je, bo tam to mě sejmu několikrát někdo vždycky. No jako psycho. Takže... vidím tady někoho? Aha, skoro někoho nevidím. Jako... Přijel později. Přijel později, však domluvili jsme se na 8 hodinu, a tak budíš. Jo, Maxik nebude, ten hodil pryč, takže nám vlastně zbývá... Kuba. Tak zatím stihnu, Kuba. Já ještě stihnu, než kontaktuješ ostatní, tak se kokl na Duka. To má věci. Jo, to jsem nekoukal, já jsem 90 000. Já jsem koukal odpoledne.
A měl tam vestu, tu jsem si zaplatil, dal jsem za ní nějakých 45 tisíc a prodal jsem ji za 80. Klíč za půl milionu věci. Kolik profit? Milion a půl, ha, paráda, pať. A tady ty máš klíč, ale nemám žádný klíč. A tady ty věci jsou jiný. Od čeho to je? Second floor lounge key. Armorka. Tak to naobnou armorka. No ten já už mám, víš, jednou. Vtipný, vtipný. SKS. 44 to vůbec. 100 tisíc za zlatý náboje, tak ukaž. Tak kolik stojí ta M2? 200 tisíc, OK, jdeme profitovat. Tak jo, dneska zase po dlouhý době profituju, pičo. U obchodníka. Paráda. 66. 41, tak to nic. Další zlatý náboje. Platí 20 tisíc profit. Jako profit tam je. Já koupil ty náboje, to já jsem čurák. Teď už je jako musím koupit za těch 80, abych měl ten profit. Dáme si zaskavíky. Jako rozhrávku. No moment, to já musím prodat všechny ty věci. No to se dělá i srandu, já mám SKS-ko, jo. A ty mají Saigu, ty jo. Takže sebrat nějaký item, jeden. Nevím, ani nevím jako co sebrat, jako. Takže trošku něco málo polutíme a mizíme, co nejrychlejiš pryč. Co nejmenší riziko. Ale hodilo na to se nějakého psychopata. Vendetta. Ty krása. Co je Vendetta? To je odplata nebo? Jo. Jo. Vendetta a psycho, tyjo. No jsou dva psychopati, no. Hlavně, ať nemáme prodejce, ať jsme na té druhé straně, tam je to taky klidnější. Já jsem slyšel to chřáčí, no, takže to piče. No. Já si myslím, že jo. Já se ještě nenačítám, piče. To tak ještě ne. Ne, to je normální. No, už. A jsme tady, piče. Dobrý, takže jsme stable rychle. Já vlezu do bílého baráku. Nemám staminu. Půl, jeden basic, ale půl. Umpečku. Mám 4500 pro tebe, jestli chceš. No já dobře. Mám věc za osmičku, já to nemůžu dát do kontejneru, já v kontejneru mám zlatý náboje do toho dminy. Máme extrakt, jo? Nebudem na ně. To už jsem moc dlouho na jednom místě. Ano, jo, to je psycho. Toho snipera nevidím. Toto psycho. Celé jde šunky.
To jako kdyby viděl, že na serveru jsme sami, ty jo. Box před náma je vybraný, kurva. Kdo tady mohl být? Něco tady je. Sluchátkem 32, píčo. Tak pojď. A velká lékárnička. Tady někdo nechal. Jsi vzal prostě ten nejdražší předměty a... šel do píči. Nezapomeň, že každých 5 minut se spavne ten skav zasranej. Píčo, on tady nechal... Standard Military Surgeon Kit a Standard First Aid Kit. Někdo. Takže to je návnada, píčo. Takže hledej snipera. Ještě najde první. Proč myslíš, že co dvou plazím, ty? Nevím, no. Jako zrovna moc velký armár a tady ty věci nemám. Nepočítal jsem s tím, že tady bude někdo čekat. Počítám s odporem za tím autem. Taky právě. Zkusíme to proběhnout. Jako si... MPčko na blízko. Všechny bedny otevřený. Jo, tady to je prázdná. Něco je. Náboje, 50 pěstky. Rukovnicový náboje beru. Ten kufr před námi je taky otevřený v tom lese. Bedna před náma, ta armorová, ta je taky otevřená. Nazdar Davide, nepřišel jsi pozdě. Nepřišel jsi vůbec. To je můj David. To je David. To je ten David, tam ten David. A munici vybírali, ale tak to musel být nějaký kamarád. Protože ji vybrali úplně do sucha, tu munici. A ty bedny tam taky do sucha, tam nevzali jenom prostě obyčejní náboje. No, tak lockdown na Vali jsem ještě nehrál. Já jo. Takže absolutně nevím. A je to psycho. Musíš mít za to munici. Dík. A s kaveráčem. Dík, já mám už fialovou. No jako fialovou, ale docela s ním vystřílí. No teď jsem... Zlatou hlavy je nejlepší. Akorát já mám třeba půlku skoupně, jsem si aspoň čtyřku. Já nemám žádnej. Uvidíme. Nemám prdot. Víš, jak se to říká, půjdeme s vodou a uvidíme. No mám vlastně to holo, ne Redok, já mám to holo. Tak víš co, MP5, že to není na dálku, jo, takže. Dává taky na dálku docela dost, ale právě, že ty optiky jsou na tom vtipný, no. Tak, kde jsme? My jsme tady a únik je tady, takže to je super. Hele, už jsme přímo u faktorky. Aj. Což je dobrý, jako. Dobrý i špatný, může věci v jednom. Vyhutíme faktorku a jdeme do půjči. No a tam nejdu, vole, to. On tam pípá, tam ten východ. Proč pípá tam ten východ? Jo, to když máš klíč nějaký, jo? Jo, ten... To je na klíč, ano.
Já vůbec nevím, kde se tady spamujou hráči, ty. Kde si právě přes to nejhorší místo. Jeden je mrtvej. To je na balkonu. Další sozí. Hele, má taky MP5, to je dobrý, budeme spát zásobníky. No je v garážích jeden. Ale chce se mu ven, píčo, po tom, co jsem mu zabudl, kámoši. Našel jsem cifrník za 10 tisíc. To je tebe krásný. Mám jenom problém, že jsme blokovaný. Garáž je jeden. A už vyšel, zašel, ok. Jsem ho nestihl. Jeden je v garáži a jeden je za mnou nalevo. Hráč nebo skav? Skavy. No ale oni tady mají fialky, pičo, a já... Co to bylo? Nevím. No a Goodfall dostává. Kde seš ty? No já nevím, tady v té dílně do garáži, nebo co, tady v té dílně. No ty jsi se zalezl dovnitř, jo? No, já jsem zase nahoru na ten balkon. Píča. To byl asi hráči, si myslím. Ne. Byl skavík, ale. Ale přišel na blízko, kurva, já nemám na blízko gunu do prdele, no jako mám toho deagla, ale to jsem nečekal, že... Kde seš? Mě takhle rašne, vole, venku, prdele. Goodfall. Granáty. Ale jo, v lockdownu tady mají granáty a mají tady i ostrý granáty, tak pozor, už bylo něco házet. Nejsou to zrovna moc velký zbabělci. Ale abych klidně vypadl ven, já mám MP5ku zásobníky, nějakou vestu mi to stačí. Proběhnou to rychle do exitu. Pokud možno se napravím a taky si něco naberu, jestli dovolíš. Protože já jsem nešel vyloženě lutit, já jsem přišel jenom vzít nějaký item a vypadnout, teď si splním úkol. Chceš ty? Jo, jsem za tebou. Píčo. Uch je. Obyčejný háska. Tak to nic. Jedna hra spánek, tyjo. Kurva. Musko to uteklo rychle. No, půl 11. Tak, vteřiny. To půjde někdo s námi, nebo ne? Sami. Tak to si moc neužijem. No se zastřílíme. Žádný skáv. Před bylou žádný skáv. Jo, ty, já myslím, že... Ale nějaký skáv řval teďko u areálu. Já myslím, že jdeme lutit. Wow. Tak já to obcházím přes ten zadek, ty vole, protože tam naměřovali, že jsou i na zahrádce.
Našel jsem housky bělové. Jeden down. Teď je jeden down. To se tak rozebral dopředu, ty jo. Teď je tam tak něco. Já mám za zadama někoho. Scout sniper na ně mluví. Píčo, já tady mám nějaký hráče. Počkej, teď jsem tam u tebe. Tam se to tady prolučíme. Tak vydal dopředu. To střílíš ty? Jo. Máš tam někoho? Kába. Co mi běžel dosa? Hej, divný. Vystřel jsem skoro všechny své návody, ty vole. To jsi ty? To jsem já. Nechtěl chcípnout Heislerem. No, to je 9-19, píčo, potřebu 45. On měl failovej. No, ale nablízko, nablízko, nablízko to chcípne, ty vole, nereálku to ne. Běžím prostě dovnitř, jo, běžím dovnitř. Okay. Nahoře asi bude ještě. To jsi nebo nahoře, jo? Ne, já jsem tady bojoval dole. Aha, já myslím, že už to tady celý prošel. Já jsem jak ťupas to tady schytával, ty byťo. Jakože bych byl zraněný, to ne, ale... Docela se mě tady jako vychutnávali. Mě obcházeli a došli, že mám rázní zásobníky. Nebo potřebovat 45 náboje. Co si podívám, jestli nebudou nějaký... Nebo budu muset jít z brokovnicí. 45 mám. Okay. Já tě vezmu. Nevím, až se zatkáme, tak je budu potřebovat. No. Viper za 6. Vatěrka za 3 to určitě ne. Zapalovač za 1000. Rádia za 7000. Já se vůbec musím podívat, co jsem to vůbec musel zapít. Já ti vyhodím ty 45 na zem. No. Tady máš. No, zrovna moje. Oblíbený námoní. Tak, jde to, jo. Typ. Jdu od dveří, house, location, north heat, od farmy. North east to je... To je tady nahoře, ne, ten klíč. To je tady, jak je ten storage net. Není to tady, ten barák? To ukazuje dekon? Počkej, já se tam jdu do překladače, co mi to přesně píše.